Ahoj děti. Stranu, která je nadepsaná pět prázdná hvězdička, zakončíme pátým cvičením a tam vidím, že je velice jednoduché zadání. Jaké? Napiš. No, tak se musíme zamyslet, co všechno máme psát. Tečky tady máme. Takže ty ne, ale chybí nám čísla a znaménka Protože budeme porovnávat, takže to jsou znaménka menší, větší, rovná se. No a tentokrát budeme pracovat pěkně zleva doprava, tak, jak to budeme dělat někdy do budoucnosti ve sešitě. Tak, co? Dvě tečky, počet vyjádřím tím číslem dvě, a teďka i hned porovnám. 2 a 4, takže 2 je menší, takže píšu znamenko menší a teď dopíši počet těch dalších teček 4. 2 je méně než 4. Víte jak? Takže zleva doprava. Nejdříve píšu 4. Porovnám, je větší jak 3. Takže píši znamenko nerovnosti a dopisují počet. Čtyři je větší než tři. Zvládnete to? Tak si přerušte video a tyhle ty dva příklady zkuste sami. Uděláme je za chvíli společně, nebojte. Tak jak se vám to podařilo? Zleva doprava. Tak. Čtyři porovnali jste, rovná se čtyřem. Čtyři rovná se čtyři. Zleva doprava. Jedna, porovnali jste, je menší než čtyři. Jo? Bez vap. Pro jistotu. Vidíte, Máme to správně. Ještě jednou porovnejte, jestli nikde nic nechybí, všechno je správně. Bezva. Takže teď už jsme opravdu zvládli zápis porovnávání. Gratulace!